V neděli 4. prosince ve večerních hodinách došlo v Plzni k napadení psa vedeného na vodítku ze strany jiného volně pobíhajícího psa, který nejspíš utekl ze zahrady rodinného domu. Policisté věc šetří v rovině přestupku. Tak já jsem šla venčet psa a pár metrů od toho tak přiběhl ke mně pes a hned zakousl mýho, napadl ho. Já jsem v tu dobu začala řvát, takže vylezla sousedka a přiběhla ke mně a nazvala psa Same. A pak sem přišla majitelka toho psa, ale slovy, že jí to nezajímá. No, tak my jsme hned psa vzali a jeli jsme na veterinu. Měl polámaná žebra na první straně, měl pneumotorax a zemřel na kardiopulmonární selhání. Všechno řešíme teď s policií a nějak se pokoušíme se srovnat s tím. Mohu potvrdit, že se nyní zabýváme dalšími dvěma obdobnými případy. Podobný případ jsme řešili o víkendu, kdy 4 volně pobíhající psy, kteří utekli svému majiteli, napadli další 2 psy a přitom zranili 43-letého muže, který se snažil bránit jednoho ze svých psů. Jeden z napadených psů později uhynul.